Chcete jít volit, ale nevíte, jak na to? Mám pro vás jednoduchý návod. Volby budou už v pátek 8. října, a to od 14 do 22 hodin, a v sobotu 9. října od 8, ale už jen do 14 hodin. Dejte si tohle datum do kalendáře. Pokud chcete volit, potřebujete se u volební komise prokázat občankou, tak si ji vezměte sebou. Adresu své volební místnosti najdete na webu vaší radnice, ale asi bude jednodušší, když se zeptáte rodičů nebo třeba starších sourozenců. Také budete potřebovat volební lístky. Ty budou pro každého voliče nachystané přímo ve volební místnosti. Až tam přijdete, prokážete se občankou nebo pasem, dostanete prázdnou obálku a sadu hlasovacích lístků. Za plentou z nich pak vyberete jeden, ten vložíte do obálky a obálku do urny. Ze správné volby budete mít správný pocit. My zelení máme v těchto volbách číslo 1.